letošního aerobiku nesouhlasí s vybraným tématem letošních šibřinek. Protože 60. léta byla plná svobody, lásky a nezodpovědnosti. Ovšem, vodní aerobik chodí velmi zodpovědně cvičit do bazénu. Dělá to proto, aby posílili své svaly a celkově zlepšili svou fyzickou kondici, milé dámy. Rozhodně to žádná dotyčných dam nedělá proto, aby vypadala dobře a líbila se, protože chlapy jsou totiž pro ně vzduch. Takže přichází vystoupení vodního aerobiku s názvem Bez vzduchu se nedá žít. Kde jsou? Odešli na vodní aerobik. Mně se líbí vodka, plnou rád ta láska to je síla, na mě žila, očí na trpět, úspěvnáka kročí, a když mi sejde z očí, jedině čau, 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 když tady klopil s predou, uměl mě lásku mohu ze srdce dát. Jedině čau, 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 když u mě naposledy spal, ten večer do vlasů vydal kaviár. Tomu žádnej nestačí, má slova mám nejradši, protože je mis. Když se Václav zasměje, ohýbaj se koleje, má slova mám nejradši, protože je mis.